three. Here. No, I'm not a writer. Okay. Tak a vítám vás v tomhletom pořadu. A nedává to smysl výklad karet na práci. Znáte to v práci, zase se toho tolik děje, už tomu přestáváte rozumět. Co po tobě vlastně chtějí v té práci. Takže rychlý vhledy a rychlý rady. Řekněme to takhle, když já se s tím budu asi chvilku prdět. Tak, já si tady už míchám tarot pana Rohlíčka, který budeme potřebovat stejně jako karty, jak nahoře, tak dole. A první karta, kterou jsem vytáhl, je trojka mincí, pojďme si ji dát někam sem. A druhá karta, král holí, tak někde sem. Třetí, mák. A čtvrtá, aha, smrt. Někde jsem. Tak a kartu jak nahoře, tak dole vykáhnu až na konci. No a když se podíváme na trojku mincí, tak když se ptám, co se v práci děje, tak to vypadá, že není úplně optimální pracovní prostředí. A když se podíváte pořádně na tu kartu, tak vidíte tarotu pana Rohlíčka právě jak pan Rohlíček zalívá květinu, která roste a tím květem nahoře vlastně pomalinku začíná tlačit do té, řekněme, zítky. A on jak ji zalívá, tak květina pořád roste a nakonec probourá tu zítku. Takže to, co se v práci děje, je, že to prostředí je až jako moc vlastně stísněné. A i vy se tak můžete vlastně v té práci cítit. Stísněně. Nehledě na to, že můžete sedět v open spaceu a můžete mít spoustu prostoru nad sebou, ale pocit stísněnosti tam prostě bude přetrvávat. To, co se v práci taky děje pod trojkou mincí, je, že dochází k přesmlouvání nebo ke změně pracovních podmínek nebo pro některé z vás to taky může být doslova i nějaká nová nabídka, nová pozice a pro některé to může být i ucházení se o novou práci. A co se děje i pod trojkou mincí je, že vám může dopadnout to, o co jste usilovali, to znamená, že vám potvrdí, že ano, že budete vybráni. Těch významů je tady víc, záleží na tom, v jaké situaci právě teď jste, jestli jste už někde zaměstnaný, nebo jestli usilujete o tu práci a tak. Jo? To, co se v té práci ještě děje, je, že tam je moc byrokracie, protože na všechno je potřeba nějaký souhlas, potřeba nějaký podpis nebo nějaký razítko. Já úplně vidím ten šrumec, jako kolik věcí já musím ještě jako mít potvrzených, než udělám další krok. Pod tou trojkou mincí mi tam chodí i takový to přitahování se účetních s těmi, kdo vytváří podklady pro to účetnictví, s těmi, kdo něco naceňují, nějaký produkty a teď prostě ta účetní je nervní, protože ještě nemá ty ceny těch produktů a úplně pod tou kartou vidím i to, že něco není zanesený v počítači a mělo by to tam být a proč to nefunguje. A trojka mincí mě ještě vede k tomu, že tam je nějaký ajťák, nebo ajťačka. A prostě něco nefunguje, jak má, firma chce a něco předělat. A teď ten ajťák s hrůzou zjistí, že musí něco předělávat a bude to trvat 3 měsíce, trojka mincí, 3 měsíce. A ta firma vůbec nehodlá jako čekat tak dlouho. Jako se snad zbláznil 3 měsíce. Takže to, co se v práci děje, jsou i určité jako nesmyslné požadavky, které není možné splnit, protože to není možné. No, takže to se té práci děje, jo? A když se podíváme, co po vás vlastně jako chtějí, nebo po tobě,
tak tam je ten král holý, že jo. Oni vlastně všichni chtějí, abyste svoji práci milovali, abyste byli pro ní zapálení, aby to bylo, že to je jako pro vás ta práce na prvním místě. No, ale oni nevytvoří ty podmínky, což je ta trojka mincí, a po vás prostě chtějí něco nadlidskýho, jako milovat práci, ve který je bordel, to jde velmi jako těžko, že jo. No, ale tak chtějí, jako chtějí, abyste to milovali, aby vás to dobíjelo dokonce ta práce, abyste furt neříkali, jak jste vyčerpaní. Pod tím králem holí mi i chodí, že těm třeba, co sedí okolo vás, pokud pracujete v nějaký větší firmě, je nepříjemný, když zkuhráte, jak jste vyčerpaný, ale vlastně pomlouvají vás, když jste nadšený, že jo? Takže ono prašť nebo uhoď. A pak je tam taky vidět, že po vás chtějí jako, abyste úplně furt neřešili ty finance. Jakože předpokládají a vlastně i chtějí, abyste to neměli, jako že jste na tom závislí. To je hustý, jako chodíte do práce a oni chtějí ještě, aby jste na té práci nebyli závislí. Jako, tak kde mám jako získat teda jako ty peníze? Tady sem přece chodím, abych je jako vydělal a vy chcete, abych na vás nebyl závislý? Takže vlastně oni chtějí určitý druh nezávislosti, ve kterým vy dokážete říct, hele, mě se tady nelíbí teda, takhle ne, tak já půjdu někam jinam. Jakože nebudete ani lpět na té práci, pak po vás chtějí ještě to, abyste jako byli oporou jako pro tu firmu. Já si říkám, je to vůbec v pracovní smlouvě, abyste byli jako podporou, jo? A vy můžete být součástí asi, jo, ale že byste měli být vy jako zaměstnanec třeba jako podporou té firmě, to mi nepřijde jako. To mi nepřijde podle téhle karty, ale chce se to po vás. Chtějí to po vás v té práci. A ještě chtějí, abyste měli furt nadhled. Jako, jsi tady furt stěžuješ, nemůžeš mít trochu nadhledu, tak vidíš snad do věcí, ne? Jo? Taková zvláštní jako energie. A ještě, abyste dobře vypadali. No, to je trošku jako nadlidský úkol, jako já si to nedokážu představit. Já už tak dlouho pracuju kartář, že už si nedokážu ani představit, že by tohle snad po mně někdo v práci chtěl. No, co vy s tím? A máme tam mága. No, mág. No, je vidět, že pokud tam jste dlouho, tak jste se už asi jako otrkali. Tak už jste jako zjistili, a pokud jste třeba takový nějaký senior v té firmě, já nevím, jak se těm pozicím říká, ale pokud se tam dlouho, tak si můžete dovolit i snad dlouhý vlasy, nebo nějakou netradiční hůčku, nebo že si tam nějakou revoltu jako najdete, jako jo. Že vám to jako, že jako přimhouřej oko, no ale pokud se tam jako nový a začnete kopírovat něco takového od těch, co tam jsou dlouho, no tak to je jako váš smrtonosný konec. Jo? A chodí mi, že pod mágem vy budete mít co dělat, abyste se jako zaučili, pokud nastupujete do nový firmy. Jo? Že budete jenom s hrůzou koukat, co všechno se tam na vás jako sype. A chodí mi, že třeba bude trvat rok, než se v tom zorientujete. A já si říkám, s těmihle požadavky můžu být já někde rok, když budu třeba řešit ještě někde něco mimo. A nevím, proč pořád tam vidím tu pacičku takhle toho mága, jaký má takhle jako dozadu, jako kdyby říkal, hele, klídek, jako ty nováčku, nech mě v klidu jako pracovat. Ještě mě chodí, že vlastně oni po vás toho spoustu chtějí, ale vlastně vám ani nedají příležitost se to naučit, jo, že jako vlastně jste tam jak pátý kolo uvozu. No, nepříjemná pozice si myslím, nebo nezávidíhodná. A co ještě? Co s tím? No, ale k dispozici něco máte. Mně přijde, že i ta firma má něco k dispozici, nebo ten zaměstnavatel má něco k dispozici, ale on vám to k dispozici nedá.
Jako úplně, to je jako kdybyste řekli švadleně nebo krajčový, jako já nevím, uší mi šaty, ale nedostaneš nitě a jehly. Co? Nerozumím. Takže tam je i vidět, že je tam určitá že tam někdo dělá jako určitý naschvály, ale vy s tím nemůžete dělat vlastně nic, tak to jako pozorujte. Pozorujte s údivem a nelpěte na tom s údivem. A mějte tam to, že můžete jako odejít. A jestliže někde pracujete dlouhou dobu, tak ten mák vlastně říká, uvědom si všechno to, co jsem teď říkal, jako jak znemožňuješ nováčkům to, aby se zapracovali, jenom proto, že se bojíš o svoje koryto. Že se bojíš, že budeš nahrazený. A pak ještě mi ten mák říká, pokud někoho zaučujete za cílem, že vy odejdete, tak si jako nemstěte té firmě. Jo. Protože vlastně firma to ani nepochopí, jako ten duch firmy určitě ne. A ten nováček z toho bude mít akorát nějaký trable. No. A na konci tam máme tu smrtku, jo. A ta smrtka říká, co udělat proto, abys mohl zůstat jako a pracovat v klidu. Nebo zůstat, třeba když chcete odejít, tak ne. A co udělat proto, abyste jako mohli pracovat v klidu. Já ve vztahu k té první kartě si říkám, no tak to je hustý, jako to skoro vypadá pomalu, přestěhuj celou tu firmu někam jinam, nebo nebo se možná přestěhuješ s tou firmou někam jinam. Je tam prostě jako kdyby změna ve smyslu toho vytržení z toho místa. Možná, že už dlouho někdo sedí v nějaký komůrce a chtěl by trošku víc prostoru, tak asi si dupnout a říct. V těchto podmínkách já pracovat nebudu. A jestli si myslíte, že v těchto podmínkách pracovat budu, tak jste se asi zbláznili. A protože máte být nezávislý, tak říct, no a takhle mě to jako nebaví. Ztrácím tady z toho akorát energie, mám nervy. Takže jestli chcete, tak mě tamhle dáte stůl pod okno, abych taky na ty papíry viděla. Jo, jakože si máte vydupat, zařídit takový změny, který vám usnadní pracovat. No, je tam riziko samozřejmě, že budete nepohodlný, že jo. To tam jako je, no. Ale co udělat pro to, abych mohl pracovat v klidu? No, musím udělat nějakou změnu. Musím. A musím sebe vytrhnout z toho, co mi nevyhovuje. No, no. Já říkám dupnout, že jo, ale stačí se dohodnout. No, ale když nahoře neslyší, tak to je těžký, no. No tak pak asi začít třeba zvažovat nějakou změnu. A když se vlastně odpoutám od toho, co dělám, no tak... tak jo, tak nejsem závislý na té firmě, no tak se najdu jinou práci, no. Někde, kde mě ocenějí víc, kde mi dají prostor k... Ono mi chodí, že ten prostor je i jako... jako duševně, duchovně kreativní, jakože někde vám nedají ani prostor se jako realizovat a pak ta karta vlastně říká, že na tobě je ta změna, jako necítíš, že by tady využívali tvoje talenty, najdi něco někde, kde je využijí. Ha. No, ale teď tu máme ještě karty jak nahoře, tak dole, takže já si tady jednu vytáhnu. No, chodí mi tahle. Vina. No, jako, co je ten důležitý vhled, jako jo? Vina. No. Tak já si na to naladím trochu, jo. Vina. Princip nahoře, matčina prsa. No, trošku tam hraje prostě roli... A vnitřní nejistota vás, druhých, nejistota, která se netýká jako něčeho reálného. Tohleto je, že potřebujete cítit jako bezpečí. Matčina prsa. Tak jak jdeme životem, tak vlastně ztrácíme kontakt se svou matkou jako s matkou, která nás vyživovala a teď jako kdyby bylo důležité si představit to, že jsme opět jakoby na jejich prsou. A to mi dá klid.
Jen si na to naladíte. Tak a teď můžu jednat z pozice klidu, ne z nějaký úzkosti. No, princip dole. Opilý muž myslí na pití. No, to je něco. To je něco, co žijete. To je něco, co vlastně jako praktikujete. Vy jste se už opili nějakou myšlenkou a ta myšlenka ve vás vyvolává další představy, jako jak by to mohlo být jinak. Takže pro někoho to bude, že se opí myšlenkou na odchod. No a čím víc nad tím přemýšlí, tím jasnější mu to je. Někdo se opí představou, že tady mi pomůže mít stůl pod oknem, abych na to líp viděl. A ta myšlenka je tak už silná, že nejde myslet na nic jiného. Syntéza je černý strom ověšený zlatem. No, a teď se vrátím k tomu, co říkal ten král holý. Jakože se po vás chce, abyste chodili hezky oblíkaný. A že si máte teď uvědomit, že černá a zlatá, tahle kombinace, vám pomůže zvýšit autoritu. Jako, a nemusíte nic pro to udělat, než se tak oblíknout, de facto. A do černého a zlatý řetízek, nebo něco takového, jo. Že vám to přinese něco, co v druhých bude vyvolávat automaticky pocit viny. A mě chodí, že ta vina je jako, že budete vlastně jako chodící výčitkou. Ale mně nepřijde, že byste tu energii vyzařovali. Spíš v druhých bude vznikat to, že o vás dostatečně jako nepečují a budou vás trošičku předcházet. Takže černá a zlatá by mohl být jakýsi klíč k tomu, jak na ty druhé trochu přinést, ne tak jako vinu, jako spíš zodpovědnost, no a ten, kdo to nemá zpracovaný, tak tam bude cítit jako vinu, že jo. Vinej za to, že. A vy mu tu vinu nebudete brát, samozřejmě. Vy mu tu vinu necháte. Proč byste mu ji brali? Ať si to zpracuje, hoch, že jo, šéf. Ať se klidně cítí vinej, že tady sedím a krčím se u toho stolu a mám z toho bolavý záda. Nebo že. Jako vy si máte dělat svoji práci, máte si být za ní zodpovědní, jo, ale taky si máte dupnout, když něco nejde. A udělat klidně u toho scénku. Tak. No, dobře. No a my se uvidíme ve středu. Asi v truchlení. No. A do té doby se mějte fanfárově. Čauda.